lidičky. Já jsem před chvilkou natáčela video z Toka, mě to úplně doslova vyvíjelo. No to jsem měla tak hezky. A jsem teďka dost úplně nakarknutá. A aby jsem to aspoň trochu smírnila, tak se jdem zahrát Minecraft. Tady jdem vytvořit nový svět, už jsem to udělala a tady jsem to pojmenovala Low svět. Nevím proč, něco mě len random napadlo. A jdem se zahrát. Já moc dobrá Minecraftačka nejsem, já jsem spíš hodně dobrá stavitelka. Ale jestli po mně budete chtít nějaký obvody, prostě nějaký z redstone, na to jsem úplně levá. Já sotva udělám malý obvod, no. V obvod matematice mi jde, ale jinak nevím. Tak, bych šla na to. Už jsem to stejně načetla, takže pokud víte o tom, že v nový verzi si tam už, že těšíte se na ty sírové jeskyně, já jsem celkem na ně zvědavá, protože to bude mega hustý a napište mi prosím do komentářů, který vaše oblíbené barvy nebo věci jsou z Minecraftu. Spavili jsme si i celkem na dobrý části a jdem si vykutat dřevo. Udělal bych to takhle, já bych se spíš první postavil domeček. Pardon, tak to tam nebudu těžit, ten je šmrt na mě velký. Co to je? Co to má znamenat? Hele, lidičky, tak to je takový zvláštní. A jestli se video bude líbit, zanejte tady prosím like a odběr. Chtěl bych dosáhnout teďka 100 odběratelů, hodně by to pomohlo. Ale stačí tyto jedno kliknutí, který zůstane na furt, no, jestli to vám u YouTube nevymaže. Tamhle nejde portal, tak bychom se mohli podívat. Co říkáte? Jdem sem kouknout. Jo. Jste dobrý nastavení, ano, no. Když mám Survivor, tak moc ne. Ale jinak celkem jo. Ale tady, že se spavne, je to nejlepší spawn, protože mám už nějaký za sebou si je struhla. No to žádný. To jsou vlastně zlatý melouny. Hustý. Aspoň nějaký jídlo. Magnovec, já vůbec nikdy nevím, co je magnovec. A to tak. Jo. Malá záchrana. Uhlí je tady celkem dost. Takže si pak nakutáme uhlí. Tak asi uděláme krafťák. Styky. A tak, kde se ho vydělat. Krumpák. Jde se těžit. Kamen. Trochu vytěžím, aby jsme měli všechny nástroje. A hned si uděláme postel. Nebo se jsme zakopeme do podzemí a fakt, jestli bych umřela něco, tak aspoň víte, že fakt nejsem dobrá hračka. Trochu nakotáme. Ježiš, to je hrozně pomalý. Tak. Typ. Teď nemám další styky. Vysvětli mi to. Další styky. A tady si dělám sekerka a krumpák. Tak, hotovo. Teď se takhle se to dáme v inventáři. Stop pro tyhle ty blbosti jedou ode mě pryč. Že tyhle, jo, meží ke mně, tohle taky. Krumpáč taky jde. Dřevo tady zůstane, to taky. Tohle si na sebe. Jabko se dám taky sobě, hned na to. Vytěžíme tady uhlí, hodně uhlí, protože chci mít XPčka a potřebujeme mít tu torčky. A takže to bude podle mě dobrý. To je hrozně velký ložisko uhlí. Kolik tady to uhlí je? To je mega ložisko, ale to nebudu těžit 2 roky.
Je, ale za chvilku bude třeba noc. To nedochází uhlímu. Tak. Chápeme, to už bude mi mohlo stačit. Uhlí. A dám si tady se jdu vykutat. Za prvý helmu se dám někam do háje. Uhlí si nechám. Tarčky si dám udělám na rychle. Tam to vytěžím a jde se udělat postel. Já jsem takový spíš typ, který si postaví barák a pak něco dělá, ale abych... Můj úkol je najít dia, ale to pochybuji, že dám. Yes. A teďka potřebujeme další 2. Vlku, kde je ovce? Podívám, že kolikrát vy si uděláte hezkou farmu, něco tam nějak váš pes nebo vlk, vy si udělají přesně i psy, že vám zakousne tu ovci. To kolikrát hrozně vadí. Nebo se slepicema. Úplně to samý. Mě to hrozně štve. A tady hledáme ovce. Ovce ale dělejte, kde jste. Tady je hezký místo nastavení, ale s tím stavět nebudeme. To je pro trapáky. Tak bych asi vyhrála. Protože já fakt v Minecraftu tady dobrá nejsem, jak můžete slyšet. Ale ovce, kde jsi? Musíme přežít. 1 noc. To se nevadí, tak já že se trošku pomáhám. Krávy se musí spavnovat. Všechno. Ovce, ale ne bílá. Pak obarvím. Tady nebude nikdy žádná ovce. Nestačí, že máme 1 vlnu. A spíš 2, ale 1 nebudu moc použít. Jedna. A druhá. Yes, postel už asi budeme mít. Jen si tady vyndám krafťák. Musíte mít barevnou postel. Já na to úplně vždycky kašlu. Mě to úplně fuk, jestli ta postel bude barevná nebo růžová. Rozumíte se. No, rozumíte mi. A to je hledat něco, co třeba něco zajímavého. Ale kopat se ještě potom nechci. Chci si udělat nějaké hezké místo na domek. Ale první chci vypadat jak dobře. To jsou čuňata. Tady si vezmeme trochu, aby jsme měli mastíčko. Mně se dá, že ta první vždycky ten noc je nejtěžší, protože musíte najít hrozně moc, nebo musíte najít ovce, abyste měli postel. Ale mě vadí, že si třeba nemůžete udělat houpací síť. Počkej. Ne, tam je skeleton. Sorry, já tam najdu. Se skeleton bojím. To jsou moje největší nepřítele. Creeperové ještě jdou, ale skeletoni, no tak. Ne, se tady bugnu a... Jestli chcete, můžu vám natočit ještě nějaký jiný hry, zkuste napsat do komentářů a já vám když tak řeknu, jestli mám jestli je mám stáhnutý, nebo se mám stáhnout. Protože jinak vám nic neslibuju. Mě vadí, že já nemůžu dělat s loďkou a tady je všude voda. Prostě... Máte radši Bedrock edici nebo Java? Já mám asi radši Bedrock, že se zdá Bedrock hezčí. A prostě mám radši Bedrock, takže to bude takhle. Ty taky tkaninu, že existují. Asi jich vezmu. Ale
tady se mi tam v Řízovi bajem líbí, takže si nakutáme trochu v Řízi. Aby jsme měli dřevo. Tady chcete si udělat domek nebo někde jinde? No, to má největší Říze, kterou jsem kdy viděla. Hele, uděláme to takhle. Tady si tam Říze, mám jich 7. No, čekaj, 1. Pitomec. Já a můj dět jsou řadnice. Já teda ne. Taky magavilka. Za chvilku je noc. A my jsme úplně úžasu kolikrát, já když jdu spát. Takhle, tak já se objestavím. Protože já jsem pak víc bezpečí se cítím. Ale to je, když hraju a nemám ještě dům. A takhle jsem cítím nejvíc bezpečně. Hele, dali jsme to první noc. OK, ale dobrý to, už jsme už připravený, protože už vím, co dělám. Mám celkem dost dřeva. Nemám hodně, ale nemám ani málo. Vadí vám vždycky, když se zbavnete na malém ostrovku. Je teda hrozně moc a kolem vás není žádná voda. Nebo teda voda, žádná pevnina. Už se budu muset najíst. Já s ním dajem sérový moc, já na to kašlu. A někdy se najím. Děláte si dřevěné uhlí. Já teda hodně často, protože je to jednodušší sudět dřevěný, než hledat něco. Třeba tady bude nějaká loď. Ona je vždycky nejlepší, když je u břehu. No tak asi nebude. Mít tam, já tam to bude podle mě lepší. A ještě budu hrát chvíli, protože já to nechci mít zase 20-minutový video. Takže jdeme za nosem. No, za nosem tady žádný nosy nemají, takže to tak bude složitý. Prostě já chci jít směrem, kterým teďka jdu, aby tam bylo co nejvíc hor, nebo ne, že hor, ale rozumíme si, aby tam byla mítina, že tady to vypadá, že to bude dobré. A tam vylezu a rozhlídnu se. Minus jsme hráli s kamarádkou a najednou. A tam my se rozhlídneme a vedle nás je vesnice. Nedali jsme žádný ty, že už to budeme mít rovnou, že se to načte a už to budeme mít vesnici, ne, takhle už to bylo. My jsme si to byla mega hora a prostě už jsem si načetli a já jsem říkala, hele, tam je vesnice, takhle, že tady stojíte, jakože tam je vesnice. Já smíš že chodím na ty plániny, protože není tam tolik toho dřeva, ale je tam větší šance, že tam najdete vesnici. Víš? A nebo chodím u krají, že tam vidím, kde je vesnice a kde ne. Tak. A myslím si, že nejsou špatná. Teďka celkem dobrý level. No, když to říkám, vesnice. Yes! A tady už víme, kde si ubydlím. Tady budeme bydlet. Tady to je dobré místo. Tady se mi to líbí, protože je to vesnice, nechci nic stavět. Ale hlavně nejdeme česky. Nebude.
Yes, ten se mi hodí. Protože už nemá místo. Tak, já jsem se už to dobře vyšla, mám inventář. Dobré. Když hele, s bydlím tady, že já mám nejradši tyhle ty domy. Mně se nejvíc líbí a vypadají ze všech ne, tak to není. To vždycky byla truhla. To ošizení. Jem to takhle. Tady dám krafťák. A nahoru si dám postel. Že sorry, já se nebudu něco stavět. Pardon, já to nechci. Já nevím, kam to někde dát. Já si pak najdu něco většího, ale tohle je jediný způsob teďka na zachránění a jdu ještě najdu něco zkusit najít, ale pochybuji, že už tady něco ještě bude. A tady také naše bydlení. Vždycky vám poradím, když najdete vesnici, okamžitě tam běžte a nebojte se jim to vykradat. Jim to je fuk, jestli něco vykradete. No, ona zazvolím. Kdyby to Minecraftu bylo zdalý. Hej, Belias. Tak. Trochu se tady vytížíme. Na chleba. Tady je hezký kůň a tady není zrovna kovárna. Konečně, co to zase vykutím. Tady v okolí už není nic. Jen voda. Zabít Iron Golema, já ne. Podle mě to je zlý. Co to je vlastně tohle za blok? Papa, nepotřebuji pec. Já nemám pec. Tady trochu jsme susieroví. Hele, ale úspěch, že jsme... A chtěla jsem najít vesnici, takže by od tohohle by to mělo správně končit, ale ne. Nejsem tak zlá. Teď končit nebude. Jestli vezmu ty pár věcí, které potřebuju se dát domů. To jsem ukrébla. A to je ze všech nejhezčích domů, který tady je. Ještě tomu největší. Takže já budu moc použít, no, můžu použít jich jiný, ale tenhle je ze všech největší, ale nechápu, že je dvoje dveře. O takhle už je s tím pardon, o velice moc místa. Je to nejjednodušší způsob, jak ošetřit velice místa. Já se to nahoru, že bych takhle hrozně ale. Fajn, a tohle by k dnešnímu videu bylo by všechno. Doufám, že se vám líbilo. Zanechte tady prosím odběr a čau.